Dobré ráno. Jak jsem včera avizoval, tak ta dnešní přednáška je přesunutá z minulého týdne, takže nebude to biochemie krevních elementů, ale budeme se bavit o hemu a metabolismu železa. Ta logika je zjevná, učíte se o krvinkách, o krvi, o imunitním systému, takže je logické taky si něco říct o červených krvinkách a červené krvinky, protože nesou hemoglobín, tak tam je samozřejmě to velmi zajímavé téma železa a hemu. My jsme si o železe v metabolismu už povídali v několika kapitolách. Například, když jsme se bavili o dýchacím řetězci, tak jsem zmiňoval nějaký, že některé z těch komplexů obsahují železo jako kofaktor. Vzpomene si někdo, v jaké formě v těch komplexech dýchacího řetězce železo existuje? Dobře, dvoj a trojmocné. Dobře. V jaké strukturální formě, řekněme? Jak je tam umístěno? Tetrapyrou. Takže jako tetrapyrou. Jako jaký tetrapyrou? A ten se jmenuje? Dobře, takže je tam jako hem. A je to jenom jediná možnost? Přesně tak, ještě jsou tam ty, jestli si vzpomenete, ty FES klastry. To znamená, to je nehemové železo, které je vlastně držené v té své struktuře pomocí atomů síry a pomocí zbytku cysteinu. Takže to je nehemové železo. A těch typů nehemového železa ještě existuje několik různých. Jednak existuje spousta různých FES klastrů podle různých struktur a počtu atomů, ale existují také FeO klastry, to znamená, že místo síry jsou tam atomy kyslíku. Těch možností, v jakých to železo může existovat, je víc. Nicméně vlastně v metabolismu a ve fyziologii živočichů a konec konců i mikroorganismů je vidět, že všechny ty organismy, všechny ty buňky si velmi dávají pozor na to, v jaké formě to železo je, v jakých koncentracích to železo je, jestli je volné, jestli je vázané. A zejména toho volného železa, těch volných iontů železa, najdeme vždycky extrémně málo. Proč myslíte, čím to je? Čím to je, že jednak naše buňky, ale buňky prakticky všech organismů velmi úzkostlivě regulují, kolik železa je k dispozici volně v roztoku? Přesně tak, protože železo je vysoce reaktivní. A je všechno železo vysoce reaktivní, nebo jenom některé je vysoce reaktivní? Přesně tak, zejména redukované železo, to znamená železnatý iont, je potenciálně velmi reaktivní. Viděl by někdo, v jaké reakci, která je tak nebezpečná, vystupuje? Ve Fentonově reakci, přesně tak. Jo? Takže zejména železnatý iont je extrémně reaktivní a proto je potřeba ho mít vlastně co nejméně, anebo ho mít zabalené tak, aby nemohlo reagovat volně například s peroxidem vodíku nebo s jinými reaktivními sloučeninami. Jaký problém je s tím železitým iontem? Ten sám o sobě zase až tak moc reaktivní není, byť víte, že může být redukován například superoxidem a tak dále, ale ten železitý iont má jiný problém. Nebudeme se zbavit? Tak jako kdybychom chtěli, tak bychom se asi zbavili, ale... Dobře, pokud je to hemové železo, tak dobře, když se zoxiduje, je s tím nějaký problém, to je fakt. Ale samotný železitý iont má problém ten, že při neutrálním pH je extrémně špatně rozpustný ve vodě. Jo? Takže když dáte nějakou sůl železitou do vody při neutrálním pH, tak se vám vysráží jako hydroxid železitý a už s tím nic nenaděláte. Jo, takže železo jakožto prvek je poměrně je docela složité s ním pracovat. Je potřeba dávat si pozor, aby někde nebylo v železnaté formě a zase v té železité formě špatně rozpustné. Nicméně o železe jako takovém si budeme povídat v té druhé části přednášky. A v té první si potřeba povíme o jednom z koenzymů, který obsahuje železo, a to je teda hem. Ta struktura hemu, mockrát jste ji viděli, je na první pohled složitá, ale už na ten druhý zase až tak složitá není. Protože se skládá poměrně jednoduše, a už to tady zaznělo, že hem je tetrapyrol,
Takže se skládá ze 4 pyrolových jader, které jsou cyklické, takže je to ještě navíc cyklický tetrapyrol. Ta pyrolová jádra jsou propojená metylénovými můstky. Takhle. No. Na těch pyrolových jádrech visí nějaké substituenty, o kterých si trošku řekneme, protože ty jsou pro strukturu hemu a pro to, jak ten hem vypadá, ten celý metabolismus jsou docela důležité. Takže tady visí nějaké substituenty. V nějakém pořadí, které nám něco říká o té struktuře. A další důležitá věc je, že jsou tam nějaké dvojné vazby. Já si radši vezmu k tomu ten papír, abych to dobře nakreslil. Tak. Tahle ta molekula. Tahle ta molekula se jmenuje, je to cyklický tetrapyrol, nenasycený tetrapyrol a jmenuje se porfirin. Porfirin, tady bez těch substituentů. Jo? Když tady všechny ty substituenty jsou vodíky, tak se to jmenuje porfirin. Tak, čeho si na tom porfirinu všimnete zajímavého? Je tam docela masivní konjugovaný systém dvojných vazeb. A co to znamená pro tu molekulu? Je barevná. Je barevná. Přesně tak, polucuje světlo ve viditelném spektru. To zdůrazňuju zejména proto, že velmi často mají všichni pocit, že tu barvu v hemu nebo hemoglobínu způsobuje to železo. Jo, protože železo je tak nějak červené, tak proto je to červené. Ta barva je z největší části způsobená tím konjugovaným systémem dvojných vazeb. To železo trošku mění ty charakteristiky toho spektra, které jsou pohlcovány, ale samotný porfirin je barevný. Jo? Takže konjugovaný systém dvojných vazeb, který způsobuje barevnost. Tak a my jsme si mluvíme o hemu, takže všichni víte, že tady je koordinačně navázáno železo, ale to není jediný možný jont kovu, který tam může být navázán. Viděli byste někdo nějaký jiný porfirin, který tam má navázaný nějaký jiný kov? Tak, když je tam horčík, tak je to chlorofil, pak samozřejmě ta struktura je trošku jiná. Ale zazněla tady B12, nevím, kdo to řekl. Jo. B12, když se na to podíváte někdy na tu strukturu, tak si všimnete, že je tam jeden zásadní rozdíl. No, je tam kobalt, to je pravda, ale není to porfirinový kruh. Protože tam chybí jeden ten metylenový můstek. Buď tam minu B12, jeden ten můstek chybí. Což už je pak úplně nějaká jiná sloučenina. Ale to nevadí, ale vypadá to velmi podobně. Dobře, takže přesně tak, s hořčíkem je to chlorofil a samozřejmě existují různé syntetické porfiriny, kde můžeme dát různé jiné kovy. Tak, tohle je teda ta základní struktura a pojďme si říct, jakým způsobem my ten hem v našich buňkách syntetizujeme. Těmi základními stavebními kameny, ze kterých se složí celá tahleta struktura, jsou glycín a succinylkoenzym A. Glycín, succinylkoenzym A. Tak a v té první reakci je spojíme dohromady, odstraníme jednu molekulu oxidu uhličitého a samozřejmě taky ten koenzym A a dostaneme něco takovéhohle. Jsem to nakreslil obráceně, ono se to váže takhle, ale to je celkem jedno.
A tohle to se jmenuje kyselina 5-aminolevulová. Nebo také ji najdete jako delta-aminolevulová kyselina. Zkracuje se 5-ala nebo delta-ala. Aminolevulová. Levulová. Levulová. Aminolevulová kyselina. Nezdá se vám na tom něco? Se tak díváte, že jako... To je kyselina 5-aminolevulová, nebo delta-aminolevulová. Ten enzym, který katalyzuje tuhletu reakci, se jmenuje alasyntáza, čili syntáza kyseliny delta-aminolevulové nebo 5-aminolevulové. Zkracuje se tady alas. A kde byste řekli, podle těch substrátů, které jsou použity, kde byste řekli, že ta reakce probíhá? Proč probíhá v mitochondrii? A kde v mitochondrii? Dobře, succinylkoenzyma je součástí Krebsova cyklu. A kde v mitochondrii teda asi proběhne ta reakce? Matrix. Jo? Takže tahle reakce, první reakce syntézy hemů, syntéza kyseliny delta-aminolevulové, probíhá v matrix mitochondrie. Teď jenom předběhnu nakonec. Ta první reakce a poslední tři reakce probíhají v mitochondrii, všechny ostatní probíhají v cytoplazmě. Jo? Takže já se pak ještě k tomu vrátím na konci, ale je dobré vědět, že začátek a konec syntézy hemu probíhá v mitochondrii a všechno ostatní probíhá v cytoplazmě. Jo? Takže kyselina delta-aminolevulová je potom exportována z mitochondrie a všechno ostatní, co se s ní děje, až pak, dokud zase neřeknu, tak se děje v cytoplazmě. Jo? Důležitá věc. Tak. Ta syntéza, ten první krok syntézy, to znamená syntéza kyseliny 5-aminolevulové, je tím nejzásadnějším regulačním krokem syntézy. Jo? A proto je jakožto regulační krok samozřejmě ovlivňována různými způsoby, kdy se ty buňky snaží, že jo, omezovat zbytečně syntézu hemu, který nepotřebujou, a naopak, když ho potřebujou, tak aby ho nasyntetizovali víc. Takže jedna z nejdůležitějších regulací toho prvního kroku, to znamená alasyntázie, je zpětnovazebná inhibice pomocí hemu. Jo? Takže celý hem se vlastně naváže na nějaký protein, který potom inhibuje, ten komplex inhibuje alasyntázu. Je to logické, je to zpětnovazebná inhibice, když máme spoustu hemu, nebudeme ho syntetizovat zbytečně znovu, protože ta syntéza je komplikovaná a samozřejmě potřebuje spoustu energie. Tak, v jaké situaci si myslíte, že tahle ta regulace by mohla být problém? V jaké tkáni by mohla být zpětnovazebná inhibice už tím nasyntetizovaným hemem, by mohla být problém? Ještě jednou, já jsem neslyšel. Výborně. V erytroblastech, no, prekurzorech červených krvinek. Protože tam, na rozdíl od všech ostatních buněk, nechceme omezovat množství hemu jenom na to nezbytné množství, které potřebujeme. Naopak ho potřebujeme nasyntetizovat co nejvíc, protože z něho bude vznikat hemoglobín a potřebujeme vlastně ten vznikající erytrocit napakovat co nejvíc s hemoglobínem. Tak a protože tohle byl problém, tak z tohohle důvodu existují dva typy alasyntázy. Existuje alasyntáza 1, která je v podstatě ve všech tkáních, ve všech buňkách a ta je, jak jsem řekl, zpětnovazebně inhibovaná hemem. No a pak celkem logicky existuje alasyntáza 2, která hemem inhibována není a je regulována v podstatě pouze dostupností železa, o čem si řekneme potom v té druhé části přednášky. Což zase dává smysl, protože pokud ta vznikající červená krvinka má syntetizovat hem, respektive hemoglobín, tak při nedostatku železa nemá smysl syntetizovat celou tu obrovskou molekulu, když pak nebude tam co dát do toho středu a vytvořit hem. Jo? Takže alasyntáza 1 je zpětnovazebně inhibována hemem, alasyntáza 2 je regulována dostupností železa. A o tom mechanismu si něco řekneme na konci, ke konci přednášky. Ne, ta je právě jenom v těch erytroidních buňkách, v té erytroidní řadě.
První krok v mitochondrii, vyexportovali jsme kyselinu 5-aminolevulovou nebo delta-aminolevulovou z mitochondrie ven a následuje druhý krok syntézy, který si ještě taky nakreslíme, protože je docela názorný. Tak. Představte si, že máme dvě molekuly 5-aminolevulové vedle sebe. Já bych je správně posunul, už jsme. Tak, dvě molekuly kyseliny delta aminolevulové, vidíte, jo? V tom dalším kroku my tyhle dvě molekuly spojíme dohromady. Ten enzym se jmenuje aldehydratáza, protože dochází k odštěpení dvou molekul vody. A ta logika té reakce je v podstatě následující. Tady odstraníme jednu vodu a tady odstraníme druhou vodu. Jo, tenhle kyslík s těmahle vodíkama a tenhle kyslík s těmahle vodíkama. Tak vidíte už v tom nějakou logiku, co z toho vznikne? Vznikne z toho něco takovéhohle. Já ten odstraním. Něco takovéhohle. A tahle ta molekula se jmenuje porfobilinogen. Vidíte, jak se tady vytvořil ten pětičlenný kruh toho de facto pyrolu? Jo? Na tom porfobilinogenu už si můžeme říct něco trošku o těch substituentech. Nemažu, nebojte. Si můžeme říct něco o těch substituentech na těch jednotlivých pyrolových jádrech. Tady máme jeden substituent a tady máme druhý substituent. Jak byste je pojmenovali, ty substituenty? Co je tohle a co je tohle? Acetát. Tak, to je historické pojmenování těchto dvou substituentů. Tomuhle se říká acetát a tomuhle se říká propionát. Jo, protože tak vypadá. Vypadá to jako kyselina octová, vypadá to jako kyselina propionová. Samozřejmě správně je to nějaký karboxymetyl a karboxyetyl, ale prostě historicky se jim říká acetát a propionát. Proto také, když se podíváte do učebnic na syntézu hemu, tak tam budete mít substituenty AP, nebo respektive pak ještě uvidíte, že s některými z nich se ještě potom něco trošku děje později. Nicméně, takovýhle máme jako základní stavební kámen hemu. A v podstatě teď už vidíte, že stačí jenom dát čtyři tyhle ty kousky dohromady a máme hem. Protože tohle je začátek toho metylénového můstku, tady stačí jenom odstranit tu aminoskupinu. A když je dáme takhle do kolečka, tak máme vlastně udělaný celý hem. A pak, jak říkám, jenom se něco dodělá tady s těmi substituenty. Jo? Vidíte tohleto, jak se to poskládá dohromady?
Čili v podstatě ta syntéza hemu je extrémně jednoduchá, protože jakmile máte ten, jakmile máte tu pětaminu levulovou, tak už to dáte dohromady celkem bez problémů. Tak, ty další kroky už nebudu kreslit, takže pokud vás zajímá, jak to vypadá, tak se na to podívejte kdekoliv, na internetu, v učebnicích, je toho všude spousta, takže už nebudu kreslit ty struktury a jenom vám popíšu, co se děje. Z porfobilinogenů, 4 molekuly porfobilinogenů se spojí dohromady a vznikne první tetrapyrol, který se jmenuje trošku nepříjemně hydroxymethylbilan. Jo, nemá to žádnou logiku, ale prostě tak to je. Hydroxymethylbilan. Hydroxymethylbilan je tetrapyrol, ale není porfirín, protože je to takzvaný lineární tetrapyrol. Jo? Ty 4 porfobilinogeny jsou dané vedle sebe, ale nejsou ještě spojeny do kruhu. Takže to lineární tetrapyrol. Je to tetrapyrol, ale není to porfirín. Jo? Protože porfirín je cyklický a nenasycený. Jo? Ještě všichni sledujete? Jo? Jak jsem říkal, tak tady máme tady z tohohle cancourku, děláme ty metylenové můstky. A aby z toho byl metylenový můstek, tak musíme odstranit co? Co? Tu aminoskupinu, výborně. Takže ten enzym, který dělá hydroxymethylbilan, se jmenuje porfobilinogen deamináza. Jo? Porfobilinogen deamináza. Tohle už můžu asi smazat, že? No. Tak, máme lineární tetrapyrol, který se jmenuje hydroxymethylbilan a v tom dalším kroku uděláme další logickou věc, spojíme ho do kruhu. Jo? Ten kruh se jmenuje uroporfirinogen a to už je teda cyklický tetrapyrol. Ještě teda pořád ne porfirin, ale je to cyklický tetrapyrol. Uroporfirinogen. Když máme takhle naskládané v tom hydroxymethylbilanu jeden porfobilinogen vedle druhého a když je zacyklíme, tak jak to bude vypadat s těmi substituenty na těch pyrolových jádrech? Budeme mít. Jo, vzpomenete si AP, AP, jo? Logické je, aby šli prostě takhle do kroužku. Protože takhle jsme si je poskládali v tom hydroxymethylbilanu, takže takhle je propojíme. Jo? AP, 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 AP. Jo? Tak, tahle ta molekula, kterou jsem nakreslil, byť schematicky, se opravdu jmenuje uroporfirinogen, ale je to uroporfirinogen 1. Je to uroporfirinogen 1 a z uroporfirinogenu 1 nevzniká hem. Ještě zatím jenom dávejte pozor, nepište si to, jo? Já vám vysvětlím, o co jde. Jo? Takže tohle toho se jmenuje uroporfirinogen 1, je to normálně propojení těch čtyřech porfobilinogenů, respektive hydroxymethylbilanu dohromady, v symetrickou, naprosto symetrickou molekulu, která prostě takhle střídá to AP, AP, AP. Tahle ta reakce probíhá spontánně, protože ten hydroxymethylbilan sám může cyklizovat a spontánně vám vznikne uroporfirinogen 1. No, nicméně, co my potřebujeme, abychom vytvořili hem, je jiná forma, jiný izomer uroporfirinogenu a to je uroporfirinogen 3. A uroporfirinogen 3 vypadá úplně stejně jako uroporfirinogen 1, až na to, že jedno z těch pyrolových jader je otočené.
Takže tohleto je uroporfirinogen 3 a to je ten produkt, který chceme. Jo? Vidíte ten rozdíl mezi těmi dvěmi izomery. Takže uroporfirinogen 1 vzniká spontánně, ale je v podstatě úplně na nic. To, co my chceme, je ten enzym, který to katalyzuje, se jmenuje uroporfirinogen syntáza. Ale aby vznikl ten správný uroporfirinogen 3, tak ještě musí mít uroporfirinogen 3 kosyntázu. Což je další protein, který zajišťuje právě otočení toho jednoho z těch jader. Ta chemie toho otočení je poměrně hodně zajímavá. To, jestli vás to zajímá, jak si to najdete v nějaké biochemii, to je docela fakt zajímavá reakce, jako jak to udělat, aby se to otočilo. Ne, pozor. Ta trojka nevzniká z jedničky. Jsou dvě možnosti. Buď vznikne jednička spontánně z hydroxymetylbilanu, a nebo vznikne trojka v případě, že použijeme ten enzym včetně kosyntázy. Jo? Takže není to tak, že by to vzniklo až... Vzniká to při té cyklizaci. Jo? Uroporfirinogen syntáza, uroporfirinogen 1 syntáza a k tomu potřebujeme uroporfirinogen 3 kosyntázu. Je to takové trošku, no. Tak, už se blížíme ke konci, takže ještě, teda ne ke konci přednášky, ale ke konci toho, té syntézy, takže už toho moc nezbývá. Tak, co musíme udělat, jestli vám něco není jasné, tak se klidně zeptejte. Já to klidně ještě vysvětlím znovu. Přesně tak, kosyntáza, nebo respektive ta syntáza s kosyntázou, aby to všechno správně se udělalo. Pokud je přítomen ten enzym, což by měl být, tak vznikne trojka. Pokud ten hydroxymetylbilan jenom tam tak plave, tak vznikne jednička. Jo, protože prostě když jenom mechanicky uzavřete ten hydroxymetylbilan, tak vzniká jednička. Jo. Tak, co musíme udělat s uroporfirinogenem 3, abychom dostali hem? Zkusí na to někdo přijít. Jsou tam v podstatě tři věci, které musíme udělat. Musíme tam vložit železo, což teda je až úplně ten poslední krok. Musíme něco udělat s těmi substituenty, to si řekneme. A ještě? Přesně tak, musíme ho oxidovat, protože zatím, teda já jsem tam ty dvojné vazby, oni tam nějaké jsou, ale nevznikl zatím konjugovaný kruh, takže to není úplně nenasycené. Jo? Takže tři věci nám zbývají udělat z uroporfirinogenu 3. Musíme přidat železo, což jak říkáme, až úplně na konci. Musíme přidat dvojné vazby, což je ten předposlední krok. A musíme něco udělat s těmi substituenty, což teda bychom nemuseli, ale musíme. Co se děje s těmi substituenty? Jsou dekarboxylovány. A to tak, že ze všech acetátů vzniknou metyly. Respektive ze všech karboxymetyl skupin vznikne jenom metyl. Takže všechny acetáty jsou dekarboxylovány na metylové skupiny. To je jedna věc. Druhá věc je, ty propionáty jsou také dekarboxylovány, ale jenom dva z nich, že ne všechny čtyři, ale jenom dva. Co myslíte, že vám vznikne, když dekarboxylujete? Dobře, nevím, jestli se na to dá přijít takhle od tabule, ale správně. Vznikne vinylová skupina. Vznikne vinyl. Dva z nich. Dva z těch propionátů jsou dekarboxylovány na vinyl. Nikdo se vás nebude ptát, které přesně to jsou a kde přesně jsou. Jo? No? Jo, to byl ten dotaz. No. Pokud vás to hodně zajímá, jak si to bez problémů se to dá najít. Jo? Ale to samozřejmě si nemusíte pamatovat, které to jsou. Ale prostě dva z nich, zatímco všechny acetáty jsou dekarboxylovány na metyl, tak dva z těch propionátů jsou dekarboxylovány na vinyl. Jo? Takže tím jsme si poradili s těmi substituenty a čtyři metyly, dva vinily a dva propionáty jsou ty substituenty v dodělaném kompletním hemu.
Respektive, abych to ještě trošku zkomplikoval, tak v hemu typu B, protože těch hemů existuje několik různých typů, které mají to různě udělané, ale ten nejčastější hem a ten hem, který je v hemoglobinu, je hem typu B, který vypadá tak, jak jsem teď řekl. Jo? Takže tím jsme si odbili ten první úkol. Dekarboxylovali jsme ve dvou krocích, jsme dekarboxylovali ty substituenty. Nejdřív acetáty na metyly a potom dva z těch propionátů na vinylové skupiny. Jo? Ty intermediáty, které se dočtete, aniž bych moc zacházel do detailů, jsou nějaké koproporfirinogeny, tak dál, nebudeme zacházet, ale tím finálním, po těch veškerých dekarboxylacích, jsme se dostali do intermediátu, který se jmenuje protoporfirinogen. Protoporfirinogen. To gen tam říká, že to ještě není protoporfirin, že to ještě není porfirin, ale že z něho bude porfirin. Takže protoporfirinogen pořád ještě nemá ten systém konjugovaných dvojných vazeb. Tak a druhá důležitá věc, říkal jsem, že to zmíním, teď už jsme zase zpátky v mitochondrii. Jo? Tak a ty poslední dva kroky v syntéze hemu jsou oxidace, dehydrogenace, která nám z protoporfirinogenu udělá protoporfirin. Ten už je konjugovaný, ten už je barevný, jako první z těch všech, ty ostatní nejsou barevné, protože nemají konjugované dvojné vazby. Takže protoporfirin. A úplně poslední krok, že se vloží do toho protoporfirinu, se vloží železo. Takže přidáme železo. Tady odebíráme vodíky, jo? Dehydrogenace, oxidace. Jo? Tady přidáme železo a vytvoříme konečně hem. Ten poslední enzym, taky chci, abyste si zapamatovali, jmenuje se ferrochilatáza. Ferrochilatáza. A ta vkládá tedy železo do budoucího hemu, do protoporfirinu a vznikne hem. Jo? Tak, to je celá syntéza hemu. To je docela jednoduchý, ne? Když se tak budeme. Máte nějaký dotaz k syntéze? Ještě jednou? To je dobrá otázka. Nevím. Už jsem se podívat. Nevím, co tam je za koenzym. Řekl bych, že to bude pomocí flavínu, ale nejsem s tím úplně jistý. Tak pokud nejsou dotazy, tak ještě před přestávkou si zkusíme probrat degradaci hemu. Ano? Na půl. Jo, ta dekarboxylace těch propionátů už probíhá v mitochondrii, jo. Ale když si budete pamatovat, že ta oxidace protoporfirinogenu a potom to vložení železa je v mitochondrii, tak si myslím, že to bude stačit, jo. Že tamto rozlišení přesně, kde která dekarboxylace, to už celkem není až tak důležité. Jo. Tak ještě nějaký dotaz? Tak, pokud není dotaz, tak si pojďme něco povědět o degradaci hemu. Protože samozřejmě hem má taky svoji nějakou jenom životnost a je potřeba ho na konci té životnosti degradovat. V kontextu červených krvinek samozřejmě to je největší část degradace hemu, protože obrovské množství hemu je obsaženo samozřejmě v červených krvinkách v hemoglobinu. Takže nejvíce nás to zajímá vzhledem k červeným krvinkám, ale samozřejmě hem v každé z buněk nakonec je taky degradován. Buď už není potřeba ten enzym nebo něco takového, takže dochází k degradaci taky. Tak, jakým způsobem je hem degradován? Je to teda výrazně jednodušší než ta syntéza, protože těch kroků je podstatně méně. Prvním krokem v degradaci hemu je reakce katalyzovaná enzymem hemoxygenázou.
enzym hemoxygenáza v podstatě udělá to, že rozštípne ten kruh. Jo? Rozštípne ten kruh. To, co je zajímavé, a to si určitě to pamatujte, hemoxygenáza při té reakci neprodukuje oxid uhličitý, což by člověk čekal, protože ona vlastně vyštípne jeden ten metylenový můstek. Jo? Ta hemoxygenáza vyštípne metylenový můstek. Jeden. Tím otevře ten kruh. Ta hemoxygenáza neprodukuje oxid uhličitý, ale produkuje oxid uhelnatý. Velmi zajímavá věc. O oxidu uhelnatém se už poměrně dlouho spekuluje, že by mohl mít nějaké regulační, nějaké signální vlastnosti, podobně jako oxid usnatý, když je to velká otázka, je to poměrně kontroverzní, ale myslím si, že to je docela zajímavá reakce. A proto také, i když jste třeba naprostí nekuřáci, nebo nežijete ve městě, nebo něco takového, tak vždycky budete mít nějakou hladinu oxidu uhelnatého v krvi právě kvůli téhleté reakci. Jo, protože ta prostě probíhá pořád, jak rozkládáme si hem a prostě produkujeme si sami nějaký oxid uhelnatý. Myslím, že to je poměrně zajímavé. Tak, tím produktem hemoxygenázové reakce, kromě oxidu uhelnatého, je samozřejmě železo, které se potom nějakým způsobem recykluje, o tom si ještě řekneme v té druhé části. A dalším produktem je zase z porfirínu, teď jsme ho otevřeli a vytvořili jsme zase lineární tetrapyrol a ten se jmenuje biliverdín. Biliverdín. Jo, takže v podstatě tak, jak jsme předtím z hydroxymetylbilanu to skládali zpátky, jsme to zase otevřeli a vznikne něco trošku podobného, což se jmenuje biliverdín. Ten biliverdín je potom zredukován na v podstatě už finální produkt rozpadu hemu a to je bilirubín. Ten bilirubín je potom konjugován s glukuronovou kyselinou. Vzniká konjugovaný bilirubín a ten je potom vylučován čím, kde? Především. Stolice. Přesně tak, pomocí žluči. Jo? Takže je vylučován do žluči a potom stolicí ven. Jo? Prosím? Kyselina glukuronová, o té už jste asi slyšeli. Jo, kyselina glukuronová. Jo. Tak, v těch té poslední nějaké minutě nebo dvou před přestávkou ještě bych chtěl zmínit velice důležitou z klinického hlediska, proč je bilirubín důležitý, protože všichni znáte příznak, který se jmenuje žloutenka. A žloutenka je způsobená vyšší hladinou bilirubínu v krvi. Těch důvodů, proč může být vyšší hladina bilirubínu v krvi, může být hned několik. Může to být způsobeno zvýšeným rozpadem hemu. To znamená, když spousta hemu se rozpadá, tak játra a žluč a tak nejsou schopny v podstatě všechen ten bilirubín odstranit z těla. A proto máme žloutenku. Tenhle ten typ žloutenky se jmenuje prehepatální žloutenka. Prehepatální. Protože ta příčina je před játry. Jo? Prehepatální žloutenka. Problém je, že máme spoustu hemu, který se rozpadá. Většinou, nebo téměř vždycky, je to způsobeno tím, že se rozpadá spousta hemoglobínu. Při nějakých hemolytických anémiích nebo při nějakých dalších. Nebudu zacházet do detailů. Tak, když máme žloutenku prehepatální, tak celkem logicky můžeme mít žloutenku hepatální, protože v játrech probíhá ta konjugace s kyselinou glukuronovou, která potom usnadňuje vylučování bilirubínu. Takže když máme poškozená játra, nemůže docházet k té konjugaci a tím pádem zase se zvyšuje hladina bilirubínu. Takže může být žloutenka hepatální. Klasickou příčinou hepatální žloutenky je hepatitida. Jo? Takzvaná infekční žloutenka. Ale může to být samozřejmě otrava nějaká a tak dále. No a pak může být také, zase už asi celkem byste na to přišli, může být taky posthepatální žloutenka. Z
Zkusil by někdo přijít na to, čím může být způsobená posthepatální, kde ten problém není ani před játry, ani v játrech, ale je až někdy za játry. Přesně tak. Ta je způsobená obstrukcí žlučových cest. To znamená, že játra fungují, nebo aspoň na začátku fungují normálně, množství hemu rozpadajícího je taky normální, ale pokud my ten bilirubín nemůžeme vyloučit z těla, tak nakonec se začne v tom těle hromadit a způsobí taky žloutenku. Tady tou příčinou asi nejčastější a nejzhoubnější jsou nádory, zejména nádory pankreatu. Ale může to být samozřejmě kámen a tak dále, může tam být spousta jiného. Tady byl dotaz? Ne, to vypadalo, že jste se hlásil. Tak, máte nějaký dotaz? Ty žloutenky jsem probral hodně letem světem, ještě o nich uslyšíte ve druhém ročníku, takže je to takové, jakože jenom první seznámení. Pokud vás to bude zajímat, tak v kterékoliv učebnici, ať už interny, anebo konec konců i biochemie, se o tom dočtete víc. Nějaký dotaz k té první části zatím? Ano? V testu bude stačit tady tohle. Jo? O těch žloutenkách možná bych si trošku ještě přečetl. Tak, dáme si 5minutovou přestávku. Tak, pojďme pokračovat. Máte někdo nějaký dotaz k té syntéze a degradaci hemu? Žádný dotaz, jasné. Dobře. Samozřejmě celá ta syntéza a degradace, to jsou věci, které se poměrně snadno najdou v kterékoliv učebnici, takže pokud máte dotazy, tak je určitě snadno vám zodpoví ta učebnice. Nicméně ještě dvě krátké klinické poznámky, zejména k té syntéze. Defekty syntézy hemů mají takové poměrně zajímavé projevy často. A enzymové defekty teda v té syntéze hemu způsobují skupinu nemocí, kterým se říká porfyrie. A možná dobré jako aspoň slyšet ten název. Porfyrie. Je to velice stará skupina nemocí, čili byla poznána velmi dávno. A jedním z klasických příznaků, který také té skupině nemocí dává jméno, je, že moč těch pacientů má většinou takovou purpurovou, tmavě fialovou barvu. Z čehož je to jméno, protože řecky porfyrios je nějaká fialová nebo tmavě červená nebo něco takového. Proč tomu tak je? Je to proto, že když dojde k nějakému defektu u většiny těch enzymů té syntézy, tak se nesyntetizuje hem, ale samozřejmě, nebo se syntetizuje méně hem, ale ty meziprodukty, které, protože samozřejmě pokud by se nesyntetizoval hem, tak je to neslučitelné se životem, ale pokud se méně syntetizuje hem, tak ty meziprodukty té syntézy potom vlastně jsou volně k dispozici k jakýmkoliv dalším neenzymatickým reakcím. A to, co se většinou s nimi stane, aspoň od určitého kroku dál, že sami dokáží cyklizovat a sami se dokáží vlastně přeměnit na ty nenasycené porfiriny, které jsou barevné. A ty se potom vylučují močí a proto vytváří tu barvu moči, která je typická pro aspoň některé typy porfirí. Ty ostatní příznaky porfirí jsou takové docela komplexní, zase záleží na tom konkrétním typu, ale velmi často se jedná o fotosenzitivitu, to znamená senzitivitu na sluneční záření. Je to dané tím, že samozřejmě ty porfiriny, ty uměle vzniklé, ty nenormální porfiriny, se nejenom vylučují močí, ale taky se ukládají všude možně v těle a ukládají se taky v kůži. A protože jsou to barevné látky, které poměrně snadno pohlcují sluneční záření, tak potom vlastně dochází k fotochemickým reakcím, které tu kůži poškozují. Takže fotosenzitivita u porfirie je způsobená právě těmi porfiriny, které prostě pohltí světlo, vytvoří nějaké kyslíkové radikály nebo singletový kyslík, který poškozuje tu kůži, způsobuje různé puchýře a tak dál. Jedna z teorií, jak vznikly povídky o upírech, je právě, že to byly vlastně lidi, kteří trpěli nějakou porfirií, takže jednak byli fotosenzitivní a proto vlastně vycházeli jenom v noci. A druhá už trošku, myslím si, že přitaženější za vlasy část je, že protože se jim nedostávalo vlastně té vlastní produkce hemu, tak museli pít krev, aby jako dostávali hem, protože hem, jak si za chvilku řekneme, se vstřebává velmi dobře ze střeva jako celek a může se případně použít. Takže
No. To, myslím si, že to je velká otázka, jestli takhle to vzniklo, ale je to taková story, která se často v učebnicích píše a zmiňuje se. Takže porfirie, když si zapamatujete jako nemoci, které jsou způsobené defektem, enzymovým defektem v syntéze hemu, tak to bude dobré. Další, ta druhá věc, kterou bych chtěl zmínit, se taky týká vlastně defektu syntézy hemu a týká se toho druhého enzymu v syntéze, kterým je aldehydratáza, výborně. Aldehydratáza má jako svůj kofaktor jont zinku, zinečnatý jont. Je to teda metaloenzym, obsahuje zinek. Ten zinek, vzhledem ke svým chemickým vlastnostem, se poměrně snadno nahradí jinými kovy, a to například olovem. Při otravě olovem, tedy, která dneska už je poměrně vzácná, ale nebývala, při otravě olovem, tedy kromě jiných příznaků a kromě jiných problémů, dochází k nahrazení toho zinku v aldehydratáze jontem olova a ta aldehydratáza potom nefunguje. Ta náhrada toho jontu tím ztratí aktivitu. Co to znamená? Proč o tom mluvím? Znamená to to, že pokud nám nefunguje dostatečně dobře aldehydratáza, tak nám bude zbývat spousta kyseliny delta-aminolevulové, která se nepoužívá teda na syntézu hemu. A ta delta-aminolevulová je potom vylučována močí. A proto jeden z nejlepší marker, kromě teda měření hladiny olova, nejlepší marker otravy olova je měřit hladinu delta-aminolevulové v moči. Protože při otravě olovem ta hladina stoupá. Jo? Takže to je jenom taková druhá poznámka, jak je propojena syntéza hemu s otravou olovem. Tak. Pokud nejsou žádné dotazy k hemu, tak se posuneme k tomu druhému tématu, který samozřejmě souvisí s hemem, a to je metabolismus železa. Já, jak už jsem říkal, tak železo vzhledem ke svým vlastnostem je docela problematické, jednak proto, že v té trojmocné formě přesně tak, při té trojmocné formě vytváří hydroxid a tím pádem vypadává z roztoku a v té dvojmocné formě může reagovat třeba ve Fentonově reakci a tak dále a způsobovat poškození. Proto teda všechny organismy si vymysleli, nebo většina organismů si vymyslela velice složité systémy nebo velice chytré systémy, jak s tím železem manipulovat. Ten fakt, že trojmocné železo je špatně rozpustné ve vodě, znamená, že železo v přírodě je vlastně extrémně těžko dostupné. Železa na planetě Země je obrovské množství, já nevím, jestli je to pátý nebo šestý nebo nejrozšířenější prvek, je ho prostě strašně moc, ale je extrémně těžké pro organismy ho z té přírody dostat a využít ho pro své vlastní potřeby, protože je právě v té trojmocné formě, která je nerozpustná, která vytváří nějaké krystaly, se kterými se špatně pracuje. Proto třeba různé bakterie si vlastně vytvořily poměrně složité chemické látky, chelátory, které dokážou to železo tady z těch nerozpustných forem vytahovat a ty bakterie ho potom dokážou využít mnohem líp. Já nebudu do těch bakteriálních chelátorů zacházet, ale jenom zmíním, že některé z nich se používají klinicky při nemocích, při kterých pacienti mají příliš mnoho železa, tak jim podáváme tady tyhle ty bakteriální chelátory, abychom to železo z nich zase vytáhli ven. Jestli bude čas na konci, tak ještě k tomu můžu říct něco trochu víc. Tak, jak to funguje u člověka? Člověk samozřejmě logicky železo dostává z potravy a ten příjem toho železa, absorpce toho železa je velice úzce regulovaná. Zase to dává smysl, protože zejména v naší dnešní potravě, v naší dnešní dietě toho železa je obrovské množství. Nebývalo tomu tak vždycky, protože samozřejmě spotřeba masa, zejména jako v historii, nebyla zase až tak velká, ale v dnešní době, v dnešní západní dietě, toho železa, které dostáváme, je obrovské množství. Takže naše tělo si vlastně musí pořád velmi úzce regulovat, kolik železa přijme a kolik nepřijme. O té regulaci si řekneme za chvíli. Železo v potravě se teda vyskytuje ve dvou formách základních. Volné železo a hemové železo. Já budu mluvit hlavně o tom volném železe, jakým způsobem se vstřebává a tak dál, ale jak už jsem říkal, tak to hemové železo se zdá být mnohem lépe absorbované ve střevě a mnohem lépe využívané.
což taky potom vede k nějakým problémům, protože samozřejmě v té naší potravě je toho železa obrovské množství, jak jsem říkal, a může to vést vlastně k nadbytečnému množství železa kvůli tomu hemu. Nicméně, pojďme si povědět, co se děje s tím volným železem. To volné železo v trávícím traktu musí být, aby bylo vstřebáno, tak musí být zredukováno na dvojmocnou formu. Takže ať už ho přijímáme, jako přijímáme, tak v tom trávícím traktu musí být redukováno. Čím bude redukováno? No, může být redukováno spoustou věcí, například takovým tím typickým redukčním činidlem, o kterém se mluví, vitamin C. Takže v podstatě strava bohatá na vitamin C pomáhá vstřebávání železa, což může být výhoda a může to být taky nevýhoda. Nicméně, protože ten vitamin C nebo jiné látky tam ne vždycky jsou, tak k redukci železa poměrně hodně pomáhá nízké pH. To znamená, žaludeční nízké pH pomáhá tomu, aby to železo bylo snáze zredukováno. Takže zejména příští rok, až se budete bavit o funkcích žaludku a funkci žaludeční šťávy, tak kromě těch spousty funkcí, co to má, je tak, že to nízké pH pomáhá redukci železa na dvojmocnou formu. Tak. To dvojmocné železo je vstřebáváno, nebo železo obecně je vstřebáváno hlavně v duodenu, ve dvanáctníku, a je vstřebáváno pomocí specifického transportéru, relativně specifického transportéru, který se jmenuje DMT1. Tak, to je buňka duodenálního epitelu. A máme tam transportér, který se jmenuje DMT1. Pokud by vás zajímalo, co ta zkratka znamená, tak to znamená transportér divalentních iontů kovů. Takže divalent metal transporter. No, logicky transportuje železo ve dvojmocné formě. Tak. Tím se to železo dostane do buňky, to dvojmocné, a může být využito několika způsoby. Jsme teda pořád v tom enterocitu. Jo? Může být využito několika způsoby. Jednak může být využito pro samotný metabolismus toho erytrocitu. Můžeme z něho třeba syntetizovat hem. Jo? Například. Že ho pošleme do mitochondrie, uděláme z něho hem. Druhá možnost je, že to železo si ten enterocit uloží. A uloží ho do proteinu, o kterém jste možná už slyšeli, který se jmenuje ferritín. Ferritín. Ferritín klasicky se popisuje jako teda nějaká zásobní forma železa nebo protein, který vytváří zásoby železa, ale ukazuje se, že to železo uložené ve ferritínu vlastně není moc použitelné pro nějakou jako funkci buňky. To znamená, že spíše se dá ferritín považovat za nějaký detoxifikační protein. To znamená, tam se ukládá to železo, které není potřeba. Takže nepředstavujte si to jako, já nevím, tuková tkáň, kde se ten tuk může mobilizovat poměrně rychle a využít pro potřeby organismu. Jakmile se to železo odstne ve ferritínu, tak je poměrně hodně těžké ho z něho zase dostat zpátky. Jde to pomocí lizozomů a je to taková jako docela složitá. Jde to, ale moc to ta buňka nedělá. Takže ferritín spíše než zásobní protein je nějaký jako detoxifikační protein. Ferritín je fascinující protein. Je to taková sférická partikule, která má na povrchu pod jednotky proteinů, ale vevnitř je to v podstatě čistý krystal hydroxidu železitého. Takže v podstatě to železo jakoby přijde zvnějšku do té kulové partikule a tam se zabuduje, pomocí těch proteinů se zabuduje do toho vznikajícího krystalu a ten krystal tam takhle prostě visí v té buňce. To jasně taky ukazuje, že zase jako dostat to železo zpátky z toho krystalu, aby šlo ven, je v podstatě nemožné. Jediné, co můžeme udělat, je vzít celou tu ferritínovou molekulu, rozpustit ji v lizozomu úplně při nízkém pH, rozpustit ty proteiny, a pak to železo se dá zase zpátky použít. Tak říkám teda, ferritín spíše považovat za nějaký detoxifikační protein, nežli za zásobu železa. Tak, a ta třetí možnost, a to je ta, která nás zajímá, je, že to železo, ten enterocit, může poslat dál v podstatě do krve. Tím transportérem na té abluminální straně je protein, který se jmenuje ferroportín.
ferroportým. Takže to je další transportér, který to železo přenese na tu abluminální stranu. Tak, zase jsme si řekli, chceme vždycky limitovat množství volného železa, ať už v dvojmocné formě, protože je toxické, nebo v trojmocné formě, protože je špatně rozpustné. Takže okamžitě vlastně po tom exportu z buňky je to železo navázáno na transportér, který ho udrží jednak nereaktivní a jednak rozpustné. Tím transportérem je zase proteinová molekula, která se jmenuje transferin. Transferin. Tak, transferin přenáší železo. Je něco nejasného? Transferin přenáší železo ve trojmocné formě, takže jako železitý iont. A k tomu, aby ho teda mohlo přenášet jako železitý iont, tak ho musíme zoxidovat nejdřív. Dlouho se mělo za to, že transferin sám si dokáže to železo zoxidovat. A je pravděpodobné, že asi v nejhorším to dokáže. Nicméně tady existuje oxidáza, která tomu napomáhá, tomuhle procesu, a ta se jmenuje hefestín. Hefestín, a asi v tom možná někteří slyšíte Hefajsta, což byl, že jo, kovář bohů, takže podle toho se to jmenuje hefestín. Tak, tím jsme teda přenesli železo na transferín. A transferin je transportní u člověka, u savců, je transportním proteinem železa po organismu. Takže ten transferin s navázaným železem je přenášen v krvi a je přenášen tam, kde je potřeba železo. Transferin sám o sobě má obrovskou afinitu k tomu železu, takže v podstatě při normálním pH, hned se dostanu, proč při normálním pH, je v podstatě nemožné to železo z transferinu dostat. Je navázáno tak strašně silně, že prostě s tím nejde udělat vůbec nic. Tak, takže to je vstřebávání železa. Takhle probíhá vstřebávání železa. Máte k tomu nějaký dotaz? Kudy ne, tak teď se podíváme, jak to vypadá v té cílové tkáni. Tak, to je nějaká naše cílová buňka, která potřebuje železo. A o té regulaci si potom ještě řekneme. Pokud ta buňka potřebuje železo, tak vystaví na svém povrchu transferinové receptory. Transferinový receptor. No, tady už to začíná asi být celkem logické, co se bude dít. Na transferinový receptor se s velkou afinitou naváže transferin, který obsahuje železo. Pozor, jenom transferin, který obsahuje železo, transferin bez železa, který není saturovaný, se na ten transferinový receptor vázat nebude. Zase je to celkem logické, protože nechceme zbytečně, že jo, recyklovat nebo dělat nějaké složité postupy, pokud žádné železo z toho nedostaneme. Takže transferin se železem. Každá molekula transferinu váže 2 atomy železa, 2 ionty železa. Se naváže na transferinový receptor a po tom navázání dojde k endocytóze toho celého komplexu. Transferinový receptor transferin. Čili celý ten komplex je endocytován dovnitř do buňky. Ten endocytický váček má v sobě protonové pumpy, které napumpují protony do toho váčku a sníží jeho pH. Takže okyselí ten váček endocytický. Tak, a já jsem řekl, že transferin je extrémně silně váže železo, ale jenom při běžném fyziologickém pH. Při kyselém pH ta vazba železa na transferin začne být mnohem, mnohem volnější a to železo se uvolní ven. To železo se uvolní ven. Z toho endocytického váčku
je potom to železo transportováno stejným transportérem, jako už jsme tady viděli, a to je DMT1. Někde tady v tomhletom procesu je to železo zase zpátky redukováno na tu dvojmocnou formu. Ale není úplně zjevné, co je tou reduktázou, která to dělá. Jo? Takže nakonec máme zase Fe2 plus v buňce. A to Fe2 plus, stejně jako jsme si řekli u toho erytrocitu, může být buď využito pro nějaké metabolické potřeby, například syntézu hemu nebo syntézu komplexu dýchacího řetězce nebo cokoliv jiného, nebo v případě, že už tam toho železa je hodně, tak může být uloženo ve feritínu. No a to jsou v podstatě ty jediné dvě možnosti, protože exportovat ho zpátky umí jenom enterocyty. To neumí normální buňka. Jo? Takže pro normální buňku v podstatě, pokud je tam toho železa už moc, tak ho musí uložit do feritínu. Nemůže ho zase pustit zpátky do krve. Jo? Tady ta recyklace neprobíhá. Tak. Máte nějaký dotaz tady k tomuhle transferinovému cyklu? Ano? Prosím? Já, jak jsem říkal, no, tady je nějaká reduktáza, která prostě ještě není úplně známá. Jo, co to je, co to zredukuje. Prostě ale dojde k redukci a potom je exportováno zase je i divalentní železo. Tak, já jsem vám vlastně ještě nedořekl, co se potom děje dál. No, ten váček, ten komplex receptoru s transferínem, transferinového receptoru s transferínem, není zničen. Jo? To by bylo docela jako hodně nákladné, kdybychom kvůli dvou atomům železa zničili celé velké proteiny. Takže ten komplex transferínu, už tentokrát bez železa, s transferinovým receptorem, je recyklován zpátky na membránu. Takže se ocne zase na membráně. Ale my už jsme si zase řekli, že v normálním stavu ten transferín, který nemá navázané železo, má velmi nízkou afinitu k receptoru. To znamená, co se stane, jakmile my recyklujeme ten vlastně už prázdný komplex zpátky na membránu, tak transferín disociuje z toho receptoru a může jít zpátky do střeva a nabrat si zase další železo. Jo, takže tohle je transferinový cyklus, kdy vlastně ten transferín jde do buňky, sebereme z něho železo pomocí nízkého pH, pak vrátíme ten transferinový receptor zpátky. Tak. Přesně tak, je to tím transportérem je DMT1. Zase. Tak, pokud nejsou dotazy k těm samotným transportům, tak si ve zbytku přednášky pojďme něco říct o regulaci, jakým způsobem je regulován příjem železa a jakým způsobem je regulována jednak příjem železa do organismu a jednak příjem železa do buňky. Jenom ještě tady zaznělo předtím, že je vlastně hrozný problém to železo vyloučit, což za normálních okolností, v historii nebyl problém, to byla spíš výhoda, že to naše tělo vlastně je postavené tak, aby to železo moc nevylučovalo, protože jak jsme si řekli, tak v přírodě sehnat železo je problém. Jo? Jako jeho v podstatě sice hodně, ale špatně dostupné. Takže naše tělo je nastavené tak, aby železo v podstatě nijak nevylučovalo. Jo? Jediné způsoby, jak lze vyloučit železo, je, což není úplně přirozené, ale krvácení. Samozřejmě u žen ve fertilním věku menstruační krvácení je významným způsobem vylučování železa. A proto také ženy potřebují více železa přijímat, ženy menstruující ženy, nebo ženy ve fertilním věku, potřebují více železa než muži, protože ho samozřejmě také více vylučují. Ale jinak v podstatě, kromě krvácení, ať už menstruačního nebo jiného, nebo při zranění, jedinou možností, jak vyloučit železo, je v podstatě to, co z nás odpadne, to znamená střevní buňky, které jsou odloučeny, kožní buňky, které jsou odloučeny, to je v podstatě jediný způsob, jak se zbavujeme železa. Jo? Žádný jiný přirozený způsob prostě není. Což znova jako opakuju, že je pak patřičný problém v případě, že ta regulace příjmu je poškozená, tak my se v podstatě toho železa neumíme zbavit a musíme využívat nějaké chemické látky. Jedním ze stavů, který nemá teda nic společného s regulací, ale jedním ze stavů, při kterých dochází k přetížení železem, je u pacientů, kteří dostávají spoustu krevních transfúzí. Jo? Zejména nemoci, vy jste slyšeli o talasemích? Jo.
Jo, tak u talasémii, kdy prostě ten hemoglobin vlastně není správně syntetizován, tak ti pacienti dostávají transfuze a s těmi transfuzemi samozřejmě dostávají obrovské množství železa do organismu. Ale to železo oni nemají jakým způsobem vyloučit. Jo? A právě tam dochází k přetížení železem a musí se používat nějaké chemické chelátory, abychom to železo z nich zase dostali. Tady byl nějaký dotaz? Nebyl? Ne? Ne? Nebyl? Ne? Tak. Pojďme se teda podívat na regulaci příjmu. Tak nejdřív regulace příjmu na úrovni enterocytu, čili regulace příjmu železa do organismu. Ta regulace probíhá na úrovni feroportínu. Jo? To znamená, že množství feroportínu určuje, kolik železa se dostane do organismu. Jo? Zase to dává logiku, protože vy víte, že životnost těch enterocytů je asi 3 dny nebo kolik. Jo? Takže když tu nemáme feroportín, tak ten enterocyt se klidně může celý napakovat železem, ale je to úplně jedno, protože za 3 dny stejně ho vyloučíme. Jo? Takže regulace probíhá na úrovni feroportínu. A ta hladina feroportínu je regulována hormonem, který je vytvářen v játrech a ten se jmenuje hepcidín. Že hepcidín je hormon, peptidový hormon, proteinový hormon, který je vylučován v játrech, v podstatě v odpovědi na množství zásob železa v organismu. A ten hepcidín vlastně zvyšuje degradaci feroportínu. Když je hodně hepcidínu, tak je málo feroportínu a tím pádem dostáváme do sebe málo železa. Jo? Dává to smysl? Hepcidín reguluje příjem feroportínu. To je ten transportér na té abluminální straně, na té bazální straně enterocytu. On reguluje jeho degradaci. No. Zvyšuje jeho degradaci. Ta regulace přes hepcidín může být poškozená u dědičné choroby, která se jmenuje hemochromatóza. Hemochromatóza, kde dochází ke sníženému vylučování hepcidínu a proto tedy ke zvýšenému přijímání železa z potravy a dochází k přetížení železem, které může potom vést k poškození jater, selhání jater a k nějakým dalším, k hepatocelulárnímu karcinomu a tak dále. Že hemochromatóza, jenom abyste zaslechli ten termín a abyste věděli, že to má něco společného s hepcidínem. Ta mutace v hemochromatóze není přímo v hepcidínu, je v proteinu, který se jmenuje HFE, ale to už nemusíte celkem vědět. Ano? Hepcidín je, jednak je to teda protein, se kterým se špatně pracuje obecně, ale hepcidín jediný, co udělá, je, že teda zabrání vlastně, nebo že sníží další přijímání železa. Jo? Takže jakoby on neumí vyloučit to železo, takže by se muselo asi to dávat hodně dlouho, než by tím přirozeným odlučováním železa, protože jedna transfúze, dovedete si představit, kolik obsahuje železa, jo? Takže ono, než by se to, že my vylučujeme nějakých, já nevím, 5 mg denně nebo něco takového, tak by to trvalo hodně dlouho, než by to, jo, takže, no, a navíc je to protein, se kterým se prostě, to je problém vždycky použít jako léčivo. Ne? Ještě ne. Tak. Pojďme ještě se podívat, jak ta regulace probíhá. Už nebojte se, už bude konec za chvilku. Pojďme se podívat, jak ta regulace probíhá na úrovni buňky. To znamená, jak buňka sama si dokáže regulovat, kolik železa přijme a kolik nepřijme. Tak, z molekulární biologie nebo z těch přednášek o genové expresi jste asi slyšeli, že většina regulace množství proteinů nebo proteinové exprese proteinů probíhá na úrovni transkripce. Jo, máme transkripční faktory a různé ovlivnění a tak dále. Ale asi jste taky slyšeli, že existuje taky posttranskripční regulace, která funguje na úrovni translace. Tak. A to je přesně ta regulace, pomocí které je regulován příjem železa. V buňce máme protein, který se jmenuje IRP,
což je zkrátka, která je taková možná trošku složitá, ale je to Iron Response Element Binding Protein, který se váže na sekvenci RNA, která se jmenuje IRE, což je ten Iron Response Element. Takže IRP je protein, který dokáže detekovat, kolik železa je v buňce. Jak to dělá? No, oni existují teda dva různé IRP. Ten IRP1 je velice zajímavý protein. Je to totiž analog jednoho z enzymů Krebsova cyklu, a to je cis-akonitáza. Cis-akonitáza v Krebsově cyklu. Cis-akonitáza má v sobě FES centrum, FES cluster. Jo? Tak, a ten IRP využívá toho, že jeden atom železa, jeden ion železa v tom FES klastru je labilní. To znamená, že se může odvázat a se může navázat. A logicky to, jestli bude navázán nebo jestli bude odvázán, závisí na tom, kolik železa je kolem toho proteinu. Že tam bude hodně, tak vlastně většinu času bude to železo navázáno. Že tam toho železo má, když je tam toho železa v okolí málo, tak většinu času to železo bude odvázáno a ten FES klastr nebude kompletní. Jo, dávám vám to, zvedněte ruku, jestli vám to dává smysl, jestli jste ještě neusnuli. OK, menší půlka. No, dobře. Tak zkusíme ještě jednou. Ta cis-akonitáza a stejně tak IRP, který je vlastně analog té cis-akonitázy, má v sobě FES klastr, to znamená ionty železa a kolem nich nějaké atomy síry a cysteiny. A jeden z těch atomů železa je relativně labilní, takže to, jestli tam je nebo není navázaný v tom aktivním centru, záleží na tom, kolik atomů železa je kolem toho proteinu. Že všechny vezmeme pryč, tak samozřejmě ten ion se odváže a už se nenaváže zpátky, protože ta pravděpodobnost, že by se navázal zpátky, je velmi malá. Naopak, když ion tu železa máme spoustu kolem toho proteinu, ta pravděpodobnost, že se naváže zpátky, je veliká a tím pádem tam vlastně většinu času bude. Tak, zkusíme ještě jednou, zvedněte ruku, jestli ještě posloucháte, dobře, jo, super. Tak. Takže tak funguje IRP. Samozřejmě při tom odvázání toho železa z FES klastru dojde ke konformační změně toho proteinu, ke změně struktury. A při té změně struktury ten IRP se může navázat na IRE. Takže v nepřítomnosti železa IRP se naváže na IRE, což je, jak jsem řekl, je sekvence RNA, ne DNA, jo? To sekvence RNA. Tak, mě se podívat, jak to funguje úplně přesně. Představte si, že máme messengerovou RNA pro nějaký protein. Tak, messengerová RNA má nějakou svoji strukturu, má nějakou hlavičku, blablabla, to nás stejně bude zajímat. Tady tyhle ty balonky, co jsem tam nakreslil, jsou právě ty sekvence IRE, jo, který vytváří tady takovou zajímavou sekundární strukturu, prostě takové smyčky na té RNA. Jo. A my ty smyčky můžeme mít buď na pět konci, anebo na tři konci. Na jedné straně, nebo na druhé straně té mRNA. Jo? Tak, když se vrátíme zpátky, tak IRP v případě nepřítomnosti železa změní svoji konformaci díky tomu, že se mu rozpadne ten FES klastr a může se navázat na IRE. Jo? Tak, pokud se to IRP naváže sem, tak zabrání translaci toho daného proteinu, který je kódován tou mRNA. Jo? Protože nemůže prostě se zahájit ta translace, protože tady visí na kusu té mRNA, visí nějaký protein, který tomu zabraňuje. Jo? Naopak, pokud se to IRE naváže na tu, pardon, to IRP, když se naváže na IRE, který je downstream od té kodující sekvence, tak udělá co? No, nebude blokovat tu translaci, to jistě. Bude blokovat degradaci té mRNA, protože si vzpomenete, že vlastně ona se degraduje, že od toho
konce downstream. Takže pokud ta mRNA pro daný protein má IRE upstream od té kódovací sekvence, tak navázání IRP bude blokovat její translaci. Pokud ten daný protein, nebo ta mRNA, má tu IRE downstream od té kodující sekvence, tak naopak zvýší její translaci tím, že sníží degradaci té mRNA. Tak funguje regulace příjmu železa na úrovni buňky. Funguje posttranskripčně na úrovni translace. Je to pomocí proteinu IRP a pomocí sekvencí IRE, které má v sobě ten který daný gen. Tak a když se vrátím úplně zpátky, téměř na začátek, tak jsem mluvil o té alasyntáze 2. Říkal jsem, že alasyntáza 1 je regulována hemem zpětnovazebně a alasyntáza 2 je regulována množstvím železa. Protože nemá smysl, aby si ten erytroidní prekurzor, aby si syntetizoval hem nebo respektive nějaké porfiriny, když nemá železo. Takže ta alasyntáza 2 je regulována právě pomocí toho IRP-IRE systému. Jo? A při nedostatku železa je inhibována translace toho proteinu. Tak, pak samozřejmě se dá asi logicky odvodit, které ty proteiny budou jakým způsobem regulovány. Při nedostatku železa, které z těch proteinů, o kterých jsme mluvili, tady už jsou smazané, bude ta buňka asi chtít upregulovat. Když má málo železa, tak co bude chtít, čeho translaci bude chtít asi zvýšit? Ano, transferinový receptor hlavně, ale jo, pozor, teď mluvíme o jiné regulaci. Tohle je regulace na úrovni příjmu potravy ve střevě, která je regulována jinak. Jo? Teď se bavíme o obyčejné buňce, jak ta si to bude regulovat. Takže tím primárním proteinem při nedostatku železa bude transferinový receptor. Prostě budeme chtít co nejvíc transferinových receptorů, abychom dostali co nejvíc železa do sebe. Na druhou stranu, když máme spoustu železa, tak budeme chtít zvýšit transkripci čeho? Feritínu, přesně tak. Pře feritín jsme si řekli, že funguje jako nějaký detoxifikační protein, který kam dáme přebytečné železo, aby nepoškozovala buňku. Jo? Takže takhle ta regulace funguje. Tak, máte nějaké dotazy? To všechno jasné? Tak pokud jo, ano, ještě moment, jeden dotaz tady máme, ano? Moment, ještě dotaz, ano? Přesně tak, je to prostě nějaká sekvence, která vytváří sekundární strukturu smyčku na mRNA. Tak jestli je to všechno, jestli nemáte, tak to je všechno. Dotaz.